No tak asi někam šel, anebo spí. To ne, slyšela jsem ránu, jako kdyby tam někdo střílel. Musíme zavolat policii. Ahoj, kluci. Víš, co ty, ale jdu náhodou kolem, tak jsem si řekla, že se na vás konečně přijdu podívat. Já vypadáš skvěle. Ale vezmi si brejle. Ale vypadáš, pojď dál. Tak co, poznáváš to tady ještě? Janička je naše psycholožka. Paní Lida Adamová, naše bývalá šéfová. Těší mě. Toho času ve starým železe. Ale prosím tě, Lida. Jana Chládková, moc mě těší, že vás poznávám. Moc jsem o vás slyšela. Opravdu? Samý superlativy, ale. Samý superlativy. Je, pardon. No, co je, slyším. Zdravím, pánové. Dobrý, dejte nám ještě minutku. Ne. No, koukám, že přes zbraně to byl profík. No, ale moc mu jich rozbilo. Jo, stavěla se u nás Lída. Liduška Adamová. No, proč jste mi nezavolali, vy uličníci? Tak. To mě mrzí. Jak se má? No, tak vypadá dobře. A to víš, pro takovou energickou ženskou důchod není to pravý ořechový. Já jim musím zavolat. No, ta bude ráda. Tohle bylo v kuchyni. Jo, děkuju. A sakra, to je morfin v tabletách. To se předepisuje pacientům s rakovinou. Bydlel sám? Chodil za ním někdo? Z rodiny, myslím, nikdo. Tak vám děkuju.
Jan říkal, že to bude ještě nějaký kluk, ne? Jo, hlídka opustila, aby mohl rozvíst obědy. No to víš, důchodci jsou na každý zpoždění hákliví. Jo, ale máme jméno, adresu. To je dobrý. To je dobrý. Polovnice. Tu židli si nejspíš přines z kuchyně, pak si do ní sednu a... Zmáčk to nohou. Jo. Vypadá to na sebevraždu. Ale potvrdím ti to až po pitvě. Proč tak složitě? No nevím, třeba byl špatný na záda, tak to vyřešil takhle. Dáme to techniku, ať se na to podívej. Bylo mu skoro 75. Zbrojní průkaz... No tak už můžem. Moment, pánové, moment. Hele, podívej, jak uplatil malou šinži. No, tak měl asi hodnýho domácího. To je ducho. Sakra, to ta sociálka byla na něj nějaká štědrá. Podívej, jedna položka, dvě, tři, čtyř. To vezmeme určitě sebou. Tak můžete to tady likvidovat, jo? A vezmeme všechno, co je na tom stole. Dobře. Jasně, dobře. Naschle, pánové. Naschle. Co myslí? Pak se prostě zastřelil. Počkej, základní věci zjistit musíme, ne? Jedeme za tím klukem, Dali. Stop policie. Jo. Volali mi, že Zdeněk po smrti. Vy jste kdo? Boháč, Jaromír. Boháč. Ten barák mi patří. Prosím. Dobrý den, paní Bláhová, Robert. Dneska vezu gulášek. Ano, ano, pojďte dát. Pan Straka? Ano. Před chvílí jsme vám volali. Jenom to hodím nahoru, ať paní nečeká. Pracoval ve zbrojovce jako puškař. Šikovný chlap. Jak dlouho jste se znali? No, dlouho. Ještě od nás a s Vlašimi z mysliveckého spolku. Všem chlapům se tam staral o zbraně. Můžu? Jo, určitě. Ne. Jde vám o pana Kořínka, že jo? Sousedka říkala, že jste přijel hned potom, jak se to stalo. Ano. Včera jste s ním mluvil, měl nějaký potíže? Já jsem za ním jezdil 3 měsíce, tak bolely ho nohy. Bublino, pojď. Špatně chodil, nechtěl do nemocnice. Mluvil někde o sebevraždě? Ne. To by hlásil. Ten čuklík je váš? Ne, to je paní Bláhový, občas jí ho venčím. Nadstandardní služby. No. Tak děkujem. Naschle. Naschle, no. No, tady to vypadá. Potřebujeme dát zprávu příbuzným. Měl nějaký děti? Ne. Žena tady byla, ale rozvedli se. Byla to taková kyselá pambíčkářka. Ale oškubala ho pěkně. Neměl moc peněz, tak jsem mu dal cenu. Já jsem myslel, že to bude jenom na chvilku. Vím, že ono se to protáhlo. No jo, když se sem stěhoval, tak měl jenom pár kufrů, starý nábytek, nějaký nářadí, ty flinty. Furt říkal, že si něco sežene, ale... Vy asi máte klíče od tohohle bytu, že jo? No tak já mám klíče od všech bytů. Kořínek, Zdeněk. Tak tady je to. Výborně. A co přesně potřebujete vědět?
Podle výpisu z účtu mu sociálka vyplácela různé dávky. Jo. Potřebovali bychom vědět, na co to bylo. Tak, my jsme mu vypláceli příspěvek na bydlení a podporu v hmotné nouzi. Můžete mi to vytisknout? Jistě. Podívej se, co jsem vygoogloval. Pravidelně přispíval do odborných střeleckých magazínů. Za to musel mít taky nějaký peníze, ne? No to si píš. Hele. Foto, archiv autora. A přitom se u něj bytě žádný historický zbraně nenašli. Třeba je prodal. No, možný to je, no. Já určitě jich měl víc, teda jo. Čeče, to je divný, to je fakt divný. Co tady zase chcete? Jenom jsem vám přišla říct, že to celý poženu třeba až k mezinárodnímu soudu. Když na vás ty zdejší bolševický neplatí, ať všichni vědí, co jste zač. Vy jste blázen. A vy jste pakáš. Odporná zlodějská pakáš. Jen ať to všichni slyší. Vypadněte odsud! A vinu dávejte jenom sama sobě. Kdybyste na ní celý ty roky nekašlali, mohli jste tady teď bydlet vy? Už jsem to poslala. Předvolání vám přijde poštou. Paraziti. Hele, tak on nejspíš měl docela slušný plat, jo? Přitom dostával sociální dávky. Nechával se vydržovat od kamaráda. Z bytu mu pravděpodobně zmizely flinty, co já vím, za několik set tisíc. No nic. Hele, já projdu ještě jednou s Karlem ten pitevní protokol. Ty zkontroluj, jaký jsou na ně napsané ty zbraně a hlavně se podívej na ty výpisy z bankovních účtů, jo? Protože tam teda... Tam si myslím, že to fet smrdí. Rakovina. No, měl bolesti, byl sám. Asi už toho měl plný zuby. No, on to byl velice systematický člověk. Já bych řekl, tohle nebylo z afektu. Je. To bylo předem promyšlený. No, on byl docela movitej. To je fakt, že ty cenné pušky zmizely, ale taky je mohl prodat, nebo je měl jenom na opravu. On byl puškař a dělal pro kamarády občas melouchy. Jo. No tak v tomhle ti nepomůžu. Neboť ve starých lidech se hold těžko vyzáš. Já jsem volal lidě. Ne. No jo. Máme rande. Rande. Tak zlehínka, nebo popletek. Nech si to, nech si to, nech si to. Muž keciři po 30 letech. Ahoj, maminko. Ahoj. Stalo se něco? Byla to zase ta ženská. A co? Co, co? Jako vždycky vyhražovala. Zastav se potom na poště. Máš tam doporučený dopis. Jo. Z notářství. Doufám, že to není předvolání kvůli té bábě. Přijedu večer. Počkej, co ta pošta? Ty lovecký pušky na něj byly psaný jenom dvě. Zbytek byl nelegální, nebo nebyly jeho. No, nevíme, kolik jich bylo a jakou měli cenu. Dobrý ráno. Ahoj. Mimochodem, pánové. Haló.
Mám tady závěť pana Kořínka. V ní odkazuje svoji finanční hotovost, co má na účtě v bance, nějakýmu Strakovi. Nemohl by to být ten, co jste s ním mluvili? Robert Straka. To by mohl být on. A kolik mu odkázal? 428 tisíc. 428 tisíc? Za to, že mu vozil obědy, jo? Tak to si chlapec teda polepšil. No, tak to nevypadá, že bychom to odložili, co? No, to naopak, to vypadá čím dál zajímavějíc. Jano, zkus zjistit něco víc o tom Strakovi, jo? Pánové, vy zjistíte, kdy a po kom Straka co dědil. Tady máš kontakt, ale nic zajímavého. Předtím pracoval v domově důchodců. No co je s tebou, tak se prober. Promiň. Tak co je, momit sám, nebo co? Sorry, sorry. Celou noc čet. Robert? Jo, na toho si pamatuju. Ochotnej, pracovitej. Byl s ním někdy nějaký problém? Mladý kluk, rozlítaný, jsem tam na něco zapomněl. Ale babky na něj nedali dopustit, s těma to uměl. Tak proč odešel? Provedl něco? Ne. To ne. To byla taková zdejší aféra. Jedna stará paní mu odkázala domek. Domek? Neměla nikoho, tak to odkázala jemu. Pár lidí z personálu to tenkrát hodně naštvalo. Záviděli mu? Říkalo se, že jí zmanipuloval. Ale já u toho sepisování byla jako svědek. Nic na tom nebylo, to jsem si jistá. Prostě se rozhodla. Řekla, že je jedinej, kdo se tu ke všem chová hezky. A hotovo. A jak ta paní umřela? Srdíčko, to se tak stane. Stačí, aby se babky poškorpily, nebo se pohádá s někým z rodiny. No. A proč teda odešel? On to pak ještě chvíli byl, ale cítil tu nechuť k němu. Šel k mobilní pečovatelské službě. Tam ho má stará Lízalová pěkně pod kontrolou. Lízalová? Kdo to je? To je jeho matka. Nechala si po rozvodu dívčí jméno. Včera ty kolínka, nic moc. A maso? Tvrdý, vůbec se nedalo žvíkat. A vzal jste si zuby? Nebudu ti zpívat. Hanba si přijď, kdy přijde. Nevolám ji. Buď hodnější, až budeš moc a chtít. Král Lír. Dobrou chuť. Hele, Berti, zase se mi tam objevilo to error. Podívej. Ale to není možný, pane Havelko. To jste musel hrábnout někam vedle. Nejsem blbej ani slepej. Nevadí, probereme si to ještě jednou. Nemáte ten sešit? Tady. No, vidíte. Tak. Tady to jasně vidíte. Jo? Tak. Tak mi to ukažte, jak jste to dělal. Cítě, no citrile teďka ne, že jo? Vám je to divný. Dům, peníze. Ruda prošel jeho daňový přiznání. To není poprvé, co ten chlapec dědí po nějakým důchodci. Ten je u notářů jako doma. Co tohle? Co je to? No, podívej se. Spor o dědické řízení Jarmila Weissman. To je netestý paní, co Strakovi odkázala barák. A jak to, že jako příbuzná nebyla uvedená jako dědic? Žije v Izraeli. O úmrtí svý tety se dozvěděla až za několik měsíců. A o ní taky nikdo nevěděl. Tvrdí, že Straka její tetu zmanipuloval.
Já myslím, že ji prostě musíme vyslechnout. No to jo. Ona bydlí v Tel Avivu? Jo, tak, že bys to jako vzal sám, jo? Proč ne? Tak fajn, výborně. Jo, ale teď je v Praze. Dobře. Tak na. Dík. Kávu, paní Weizmannová? Ne, děkuji. A prosila bych Weizmann, ne Weizmannová. Jistě, promiňte. To o vás zní hrozně. Jana Chládek. Kolega vám po telefonu říkal, o co se nám jedná. Ano, o toho Svatouška. Můžu se vás zeptat, proč si myslíte, že je závěť vaší tety neplatná? Prosím vás, můžete nás nechat se slečnou Chládek o samotě? Pojď. Děkuju. Není zač. Na co jste se doptala? Proč si myslíte, že je závěť neplatná? Oh, vždyť je to jasné. Donutili k tomu. Oblbnuli. Ona to chudák stará podepsala. A pokud vím, nebylo to poprvé. Oni ty lidi zneužívají. Oni? Straka a jeho matka. Ta je ještě horší. Ta to řídí. Vole, ten Ivan se úplně pomát. Já obíjám úřady, notáře, zjišťuji, jestli ta babička neodkázala Strakovi vilu na Hanspalce a ukáže se, že dostal kukačky 8 litrů. Hele, jednou ten brák zdědil, to se prošetřit musí. No a těch 8 tisíc, to je fakt zanedbatelný. No tak jak pro koho? Když je pravda, že kvůli 8 litrům jde se těžko nutil někoho podepsat závěť. Nebo otrávil práškama. Přesně. Ty vole, nevybodnem se na to, marním akorát čas. No vybodne. Kdo to Ivanovi řekne? Ty jsi za pilnýho a vzdělanýho. Ty vole. Co je? Tak nedáme zatím pivko? Mluvila jste s tetou, než zemřela? Opakovaně. Ten dům slíbila mě. Myslím osobně, jestli jste s ní mluvila. Pokud víme, byla jste tu až po její smrti. Notář o vás při vypořádání závěti ani nevěděl. Co pak nevidíte, co to je za parazity? Tahle netečnost, co tu zbyla po bolševikovi. Potřebujeme nějaké důkazy, paní Weizmann. A zatím žádné nemáme. To není problém. Dala jsem to prošetřit soukromou detektivní agenturou. Exhumace. Žádný cizí zavinění neprokážeš. A na tu zas nemáš dost důkazů. Weizmannová je paranoik. Detektivní agentura. Pár zkrachovalých policajtů, co jí za její prachy řeknou cokoliv. A ta moudrá. Předávkování práškama. Tak předávkování. Předávkování to není předávkování, si vzala dvakrát ty samý po sobě. Ovšem, nemá to vždycky tak fatální následky. Všude se píše, že ty mladý jsou drzí, neposlušný, nevychovaný. To Robert není. Možná ho máma cepovala až moc. Prosím, posaďte se. Vy znáte? To tady zná kdekdo. I uklízečky. Má nás úředně na starosti. Chodí sem často? Chodí? V pochodu, je to jen nálet. Když to Robert ještě dělal, vždycky ho především spucovala na 3 doby. Podle mě i měl občas plný zuby. Když se objevila na vrátnici, dali jsme mu vědět. Vzal to zadem na kole a pak jí volal, že je někde na úřadě a že nemá zrovna čas. Ale přímo jí odporoval jen výjimečně. Ale tak samozřejmě, že to nevím jistě. No samozřejmě, že se můžu mýlit, ale sakra. Co pak se na to vykašleme? Ivane,
Lítáme kolem toho týden a furt nic. Jasně, lidi mu sem tam něco odkážou, ale podle všeho dobrovolně. I doktor říkal, že se na tom nic stíhatelného najít nedá. Podle mě je to šikovnej hoch, co nevystrkuje růžky, protože nechce přitahovat pozornost. Dokáže se lidi získat i oblbnout a vychází mu to. No tomu na to skočíme? Co když on ví, jak z matky ty informace vytáhnout a na toho ušlápnutýho chudáčka si jenom hraje? No prostě to doděláme hotovo. A jestli se ukáže, že jsme úplně mimo, tak já klidně budu za pitomce. Stačí. Ahoj, maminko. Umřela paní Bláhová. Volali mi, že mi odkázala psa. Psa? Zbytek napsala na charitu. Když se to neumíš ohlídat. Kořínek to byl prostě takový šantala, no, rád švindloval. Na sociálních dávkách se každý měsíc přilepšil tak 2000 ze státního. No, v podstatě nic zas až tak vážného, dalo by se to uzavřít, ale ono nás to možná přivedlo na případ, který je daleko závažnější a daleko rozsáhlejší. Robert Straka, 27 let, zaměstnán jako sociální pracovník mobilní rozvážkové služby. Bydlí s matkou. Nadežda Lízalová, 47, úřednice sociálního odboru na městské části. Mluvil jsem s ní a opravdu mu teda nezávidím. Podle všeho to vypadá, že si ty dva dohazují kšefty. Ta Straková matka vždycky vytipuje nějakého osamělého, relativně movitého seniora. No a Straka se mu pak vetřel do přízně a dosáhl toho, že ten důchodce mu si odkáže svoje mění. Víme přinejmenším o 10 takových případech. Tvrzení ty Weissmanovi, že jim občas do toho hrobu pomohli. To jsme samozřejmě prošetřili, ale naprostá většina těch úmrtí vypadá, že má nějaký přirozený důvod. Zbylo nám akorát jedno předávkování práškama a jedna nevyjasněná srdeční slabost. No ale stejně by se nám to tomu Strakovi jako dost těžko prokazovalo, že v tom má prsty, protože ty dědické řízení jsou v pořádku, závěti jsou v pořádku. Zjistili jsme na dispečinku, kam všude Straka jezdí. Tu trasu si řidiči domlouvají sami mezi sebou. Někdy to ale nemá logiku. Například tady pana Havelku si Straka vyžádal. A přitom je to úplně mimo jeho rajon. No Havelka, to je ten herec, Matyáš Havelka. Já jsem tam byl za ním, mluvil jsem s ním a odpovídal něco v tom smyslu, že Straka vykládal o tom, jak žije s maminkou, jak má hluboko do kapsy. Nejspíš si myslí, že má nějaký peníze a proto si ho přibral. My prostě musíme dokázat, že mu ty lidi dohazuje. A taky potřebujeme úplně přesně zjistit, co on pak s nima dělá. To teda vůbec není lehký. Já osobně teda vidím jediné řešení a to je Olavka. Máte někoho? Ty jsi zbláznil. Podívej se, jestli s tím máme hnout. Co když si něco udělá? Ale buď v klidu, já to ohlídám. Neboj, Milánku, jsem dost stará, abych věděla, co dělám. Ale je o tebe moc hezky, že se o mě bojíš. Hele, byť máme, budeme ho průběžně sledovat. Já. A hlavně ty dva nesmí propadnout panice, pan zatím netušej, že se o ně zajímá. Ovšem mě budete informovat. Jo, spolehni se. Ostrý šéf, co? No, jako břitva. V sociálních službách se takový typ lidí občas vyskytuje. Když se na něj podíváte, máte pocit, že není úplně dospělý. No, jako by mu z normálního chlapa ještě něco chybělo. Fixace na matku. Zas úplně jisté to není. A zjistila jste o nich ještě něco? Nechceme je vyplašit. Ale předpokládám, že je k ní současně připoutaný.
Bydlí u ní. Hmm. Zároveň ji nesnáší, protože ho ovládá. Může být nebezpečný. Myslím fyzicky. Nevím, ale určitě bych ho nepodceňovala. Žije celý život pod tlakem. Nikdo neví, co pod tou slupkou slušňáka v pulovru může být. To se vám teda povedlo. Hezky. Takže zaregistrujete se na sociálce u Lízelové. Doklady vám připravíme. O obědy požádáme tu mobilní službu a uvidíme, jestli se to propojí a přijde Straka. Tak zatím, děkuju. Takže to je v pořádku, paní architektko. Máme 75. To vypadáte výborně. Už to není, co to bývalo. Mám cukrovku, nohy už mě neposlouchají. Dokud člověk o sebe dbá. A tady jste mi zapomněla vyplnit rodinný stav, prosím. Promiňte. Nic se neděje. Dova. Už 5 let jsem sama. To je mi líto. A tady dole mi to prosím podepište, ano? Jistě. Dobrý den. Dobrý den. Jste paní Oliverová? Ano. Já jsem Robert Straka, ale ze sociální služby a dovedl jsem vám oběd. Výborně, to jste moc zhodný. Pojďte dál. Odneste mi to do kuchyně na linku. A kde pan máte kuchyni? Tam. Tam, tak. To jsou záběry za posledních 14 dní.
Slyšeli jste vůbec o něco? Zatím ne. Ale umí to s ní. No, to ono s ním taky. Píšete si deníček? Vzala jsem si inzulin, tak si to musím zapsat. Tohle jsem si málem píchla ještě jednou, no to by byl malér. Víš, stará bába, děravá hlava. Ale prosím vás, vy jste holka jako lusk. Ale dej pokoj. Díky, naschválem. Proč kupuješ tohle? Jsem na kosace alergická. Klidu, to není pro tebe, pardon. Pro koho? Snad neběháš za nějakou holkou. Třeba nějaká běhá za mnou. No, to bych teda chtěla vidět. Máš teď něco rozjednanýho? Neslyšel jsi? Ne, nemám teď nic zjednaný. Šup. Co ten kořínek? Jak to, že to ještě není u notáře? No, není, no. Kolik? Já nevím, já jsem si mu o nic neříkal. Já jsem nevěděl, že se... Tak až to přijde na účet, tak mi dej vědět. A nebo víš co? Já si to povídám sama. Šup. Už je tady. Už je tady! Dobrý den. Ahoj. Ty jdeš na rande? No jasně, s váma. Všechno nejlepší k narozeninám. A děkuju ti. No prosím tě. A to není všechno. Uposím. Uposím. Co? Co to je? No, aby vám nebylo smutno, no. Je krásný. Kdo si toho psa pak vemne. Tak třeba ještě něco dostanete. Já dám mu tu kytku. No, Mutko, teď já nikoho nemám. Hodná holka. Máte mě? Ano, ty jsi hotovej poklad. A chceš psa? Počkej, já ti taky něco. Ale přece narozeniny máte vy, co byste mi dávala. Ne, polož to tam. Tak, počkej, kde to mám. Jo, tady. Nosíš někdy kravatu, ne? No, někdy jo. A nebojíte se, že vám to někdo ukradne? O tom nikdo neví. Ty knížky. Tady máme, jo. Jdu zavolat Ivanovi. Jasně. Aby vám nebylo smutno.
No pokud ty lidi skutečně okrádá, tak na tohle se nejspíš chytí. Tak kdy? Už jsme tam 3 týdny a nic. Ale Milan nechce to čas. A peníze, ani jedno nemáme. Od doby, co ví o ty pokladničce, pokusil se o něco? Ne. Ale jednou se ptal na závěť. Paní Adamová mu řekla, že ji ještě nemá a musí se psat. No domluvili jsme se tak. Dobře. Máte ještě 3 dny. Je mi to líto, ale tenhle luxus si nemůžeme dovolit, bohužel. Takže 3 dny. Buď ho usvědčíte, nebo jdeme od toho. Dobře. Něco vymyslíme. To doufám. Takže, buď naprosto v klidu, jo. Nic nedělej, jo. My ho budeme mít pod kontrolou a kdyby něco jsme pár metrů vedli. Já vím. Šáhne na vás a jdem po něm. Já vím. Jo a tohle to si radši vezmi, ale to jen tak pro jistotu. A co to je? Paralyzér. Když tak to o něj opřeš a zmáčkneš to na 3 nebo 4 vteřiny. Já jsem stará škola, já znám jenom pendrek a pepřový. Sprej, můžu to vyzkoušet? Ne, bacha! Ne! No to funguje. Tady Sledka, tak do 3 minut je u vás. Jo, díky. Do 3 minut bude tady. Tak se připravíme. Tak co s tím, kam to dá? Tohle to. Dávám sem do toho košíku. Jo. Nezapomeňte na to. Ne, dobře. Je to tady. Jasně. Tak, teď vy se lehnete. Nohama sem, ano, tam. Tam, ano. Rozložíme knížku. Asi takhle. A vylejme čaj. Asi tak. Žádný strach dopadne to dobře. Tak, beru klíče, jo? A ty dveře ještě, jo? Lído. Perfektní. Paní Oliverová! Paní Oliverová! Nemáš paničku, Bublino, kde máš paničku? Paní Oliverová, jdeš na místo. Paní Oliverová, jak vám je? No strašně. Prosím tě, zavolej. Sanitku, prosím tě, sanitku.
radí. Kde je sakra? Je v kuchyni. Chápeš to? No, co pan chlapče, co to bráníš, co? Máme ho. Zabít. Jdeme, ho, dělej. Jo. Opravdu, můžeš vstát? Jo. Tak pojď. To bude dobrý. Opatrně, opatrně, tak usaď se. Jo. Už je to lepší. Jo. No to bylo těsné, kluci. No, vidíš to. Pane Strakoto, víte, že jste v docela velkým průšvihu, jo? Ani bych neřekl. Pokus o vraždu. Čemu na tom nerozumíte? No ale já jsem chtěl tý paní pomoct. Aha. Pane, jste jí pomáhal, tak jste si stačil pro jistotu zajít pro ty peníze, že jo? Já jsem jich chtěl odevzdat na policii. Aha. Jasně. Tak té příležitosti jste si na ruce nandal igelitový sáčky a jako suvenýr jste přibral tohle, jo? Ne, to se špatně rozumíme. Hlavně je nechtěl přiznat doma. Bylo to moc velké pokušení. Jestli z těch dědictví dostával od matky jen kapesný?
Člověk by mu dal korunu chudákovi. Pane Strachov, vy máte zdravotnický vzdělání, že? Kurz pro sanitáky. Ano. Takže jste musel vědět, že v takové situaci je pro pacientku dvojitá dávka inzulínu smrtící. Ale já jsem to... To bylo hrozně těžký, já jsem byl v hrozně stresové situaci. Aha, tak vy jste byl ve stresové situaci, tak proto jste se na to zachraňování v tom pokoji zamknul, proto jste nezavolal sanitku. Podívejte se, my to máme celý natočený, takže ty keci si laskavě nechte. Tak se na to pořádně podívejte. Takhle už jako milej kluk nevypadá. Možná nás ještě překvapí. Až mu ta jeho matka přestane sedět za krkem. Protože jsem se v takovéhle situaci ocenul poprvé. Co nám to tady vykládáte? To by nebylo poprvé, kdy se takhle někomu pomohl. Znáte je? Ano. No, já jsem se o obě dvě staral. A bohužel jsou tady obě dvě po smrti. Omlouvám se, že vaši vinu. To je urážka tohleto. Já přemýšlím, že vás zažaluju. Vy přemýšlíte? No tak vás klidně zažalujte, prosím. No, já se o tom poradím se svým právníkem. Poslouchejte mě dobře, z tohohle se možná vykroutíte, ale z toho pokusu o loupežnou vraždu ne. To já vám garantuju. Já se kriminálu nebojím. Aspoň budu mít klid. Od maminky? Prosím. Děkuji. Liduško, všichni ti moc děkujeme za pomoc. Pak díky, byla jsi naprosto skvělá. Nakonec se to stihlo. No. I když Milan tomu moc nevěřil. No, dobře, ale. Rádo se stalo. A co bude s tou jeho matkou? Lízalovou? Kluci pro ní zajedou. Ovšem otázka, jestli se podaří něco prokázat. No, tak ona zase tolik společného s ním vlastně neměla, že jo? Akorát teda dávala ty tipy. No. Jo. Všechny ty dědictví, to šlo za Strakou. No, že bychom jí prokázali, že ho naváděla, to teda, to vidím dost bledě. To znamená, že pokud jí synáček nenapráská. Což bych tak úplně nevylučovala. Paní Weizmann měla pravdu. Šéfovala to nejspíš ona. No, nenapijeme se už. Tak ještě, pojďme. Na zdraví a ještě jednou moc děkujeme. Máte na zdraví. No co je? Jsem už tady hodinu. To si budete muset zajít vedle. Volíte úřady.